Ekologickým zemědělstvím se zabývám vlastně větší polovinu svého života. Je to více jak 30 let. Ekofarma Probio, velké hostěrátky, hospodaří v nadmořské výšce od 200 do 300 metrů na jižní Moravě, 420 mm průměrných srážek, takže z toho je vidět, že tady je relativně sucho a ještě část toho může odtéct. Máme k dnešnímu dní asi necelých 370 hektarů orné půdy. Snahou je tady dělat intenzivní ekologické zemědělství. Tím slovem intenzivní myslím mít kvalitní produkci a tu půdu využívat k rostlinné produkci. Ekologické zemědělství jednou ze zásad je nepoužívání pesticidů. Jde to, je to samozřejmě o systému, o jak hospodařit, je to o prevenci. Pesticid slouží v podstatě jako berlička, zaplevelení, výskyt hmyzu, výskyt houbových chorob. A já jako ekologický zemědělec dělám preventivní opatření. Já už nemám na tady toho broučka, který tady to okouše, tak já, to už je pozdě. Já musím přemýšlet, jak ten brouček, aby tady nebyl. A když tak, aby ten brouček si vzal jenom něco, aby ho tu bylo málo, aby tu byla regulace, protože toho broučka pak sezobne ten pták. Pěstujeme především pšenici špaldu, pšenici setou, oves nahý, který má rád ty teplejší podmínky, potom luskoviny, jako je hrách, peluška, výkev. Na semeno děláme jako zlepšující plodiny, je ten inkarnát, také tady zkoušíme pohánku, zkoušíme pěstovat ještě různé další plodiny, je to například čírok, který jde do módy. Mlýn ve Starém Městě produkuje velké množství krmných produktů jako otruby, různé zlomky a různé obiloviny, které se dají zhodnotit pouze při míchávání do krmení, tak jsme tady vlastně už asi před 6-7 lety začali chovat prasata. A právě prasata jako monogastří to velmi dobře zužitkují. Další důvod je, že nám na farmě chybí chlévský hnůj. Spotřebováváme to, co se vyprodukuje, takže uzavíráme ten koloběh a ten hnůj potřebujeme na poli. V podstatě nic nepadne v ní veš. Tady zrovna stojíme na poli, kde je vyseto spousta meziplodin, které tady jsou v různých směsích. Cílem je to ukázat zemědělcům, jak pomáhat půdě, jak oživovat půdu, jak udržet to v období, kdy na poli není hlavní plodina. Ta meziplodina za nás dělá spoustu práce pro vzdušnění půdy, pro kypření půdy, je to krmení pro mikroorganismy, další živočichy, makro, mikroedafon, je to zúrodnění. Tím, jak hospodaříme, si myslím, že zajišťujeme právě i mezi plodinami, které vlastně tady vyseváme od jara do podzimu a v podstatě až do zámrzu ten hmyz má možnost si něco zobnout, něco kvete, dá se říct po celý rok, takže to je velmi důležité i z hlediska včel. Včelaři tady jsou velmi rádi, že tady je neustále rozkvetlo. I ten areál, který je hodně veliký, je to takový brownfield, my ho úplně nevyužíváme, ale je tam obrovská příležitost právě pro hnízdění ptáků. Je potřeba překonat názor jak u veřejnosti zemědělské, tak obecně politické i spotřebitelské, že ekologické zemědělství je něco zastaralého. Dneska musíme využívat moderních technologií a spousty dalších nástrojů, které máme. Takže pro mě je ekologické zemědělství moderní hospodaření, moderní zemědělství. A právě k tomu je potřeba tak přistupovat i z hlediska podpory státu, aby se rozvíjel výzkum, aby se rozvíjely demonstrace. Čtvrtým rokem se vodíme zemědělce, pořádáme ročně kolem desítky akcí, kde ukazujeme všechny možnosti, jak v ekologickém zemědělství postupovat, jak pěstovat jednotlivé plodiny a podobně.